Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u druhého dílu nový, relativně nový uh, videosérie Hashtag Shop, kde si prostě povídáme o tom, co je v shopu a co se vyplatí. A tenhle ten týden jsou v shopu opravdu jako lahůdky, takže rozhodně koukejte. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Myslím si, že tenhle ten týden uh, je jako shop nejzajímavější, pardon, nejzajímavější třeba od, já nevím, nechci úplně říkat začátku roku, protože od začátku roku se vystřílely skoro všechny desítkové kolektory a premiáky v shopu, což je jako určitě zajímavý. Uh, jde spíš o to, jako co za konkrétní tanky uh, tady v shopu je. Já doufám, že se vám tato série zatím líbí. První, první díl měl docela hodně pěkný ohlasy a docela hodně jste cenili, že přesně takovýhle content jste potřebovali. Takže doufám, že budete uh, nadšený i z tady této videosérie, respektive z tohoto toho druhého dílu. Doufám, že budete taky nadšený z toho, co tu máme za tančiska. Uh, já to vždycky natáčím tak, že to video natáčím ve čtvrtek večer, tím pádem stihnu pokrýt všechno, co všechno, co e, přišlo vlastně od minulého pátku, protože v pátek e, při resetu shopu, což je myslím nějak ve dvě nebo ve 12, nebo já nevím, určitě mi opravdu v, v komentářích, tak no prostě chápete, krásně nám to vychází, tím pádem v době, kdy budete koukat tady to video, tak e, tam už budou nové věci, ale na ty si zase budete muset počkat až do příštího pátku, protože to prostě nestíhám dělat v pátek, aby to i vycházelo v pátek. A já právě chci, aby tahle série vycházela v pátek, přesně jak jsem říkal. Ať vy prostě v pátek, ať už po škole nebo po práci, můžete přijít domů, uh, můžete se podívat na videjko a můžete si na víkend koupit nějaký tančík, uh, dle mého doporučení. Takže a Ať si prostě přes víkend si s ním jinete užít. Takže, takže tak. Dobrý, jdeme na to. Uh, máme tady klasicky. Mm nějaký, nějaký bedničky, že ano. 10 berte všechny za 4000 goldů a tyhle ty bedny jsou strašný koniflip. Fakt můžete koupit těch 10 beden, můžou vám padnout tři tanky, můžete složit jeden 1,5 legendárního certifikátu na fríčka, i to se klidně může stát. Mně samotnímu se to stalo jako několikrát. Nebo to můžete koupit a může se vám stát to, co se stalo mně včera na streamu, že mi padl prostě, že mi, že mi padl tier 5, padl mi rám konkrétně a uh, ani jeden modrý certifikát na fríčka, tím pádem totální waste. Tudíž já asi vám nejsem schopný říct ani jo, ani ne, je to asi jako, je to hodně subjektivní uh, na každém z nás. Jestli prostě se vám válí 4000 goldů a chcete prostě třeba nějak, nějakou gambu, tak, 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 asi můžete koupit bedničky. No. Já jsem to taky udělal, co si budeme. Uh, Chieftain, osmičkový, nutno podotknout, Chief ten T95, osmičková, či, osmičková britská hevina prémiová. Ten tank byl v době, kdy vyšel velmi, velmi zajímavý, ale bohužel touhletou dobou je absolutně převálcovaný metou. Vy jste osmičková hevina, která má obrovskou kopuli na vrchu, máte 225 alfu, nemáte moc armor, jakoby předku, v podstatě vy nejste moc hevina. Uh, vy jste spíš takový pomalejší metko, nebo takhle armorově nejste hevina. Jo, věž máte pěknou, ale máte tu kopuli. A te, uh, když se číštejn osmičkový porovná s Šárkem, tak je ten vítěz asi jako úplně jasný snad v každé situaci. Uh, tudíž je to asi opět na vás. Za 6000 goldů, což je docela pěkná cena, jestli nepotřebujete něco, co je vysloveně jako nějak hrozně OP a stačí vám relativně slušný tank, tak asi neuděláte chybu. Je tady tank, je tady legendárka, pizzový avatar, pětinásobky a dva seberte všechny. Takže pokud budete mít štěstí, tak si za 6000 goldů můžete koupit třeba tank, jakože čífa a třeba desít, jako nějakou desítku. Že? Prostě může padnout desítka, můžu padnout doslova dvě desítky, jo? takže poměr poměrce na výkonu tohle balíčku, si myslím, že je asi v pohodě, ale hodně záleží. Každým z vás opět. Revko. Pardon. Revko je velmi zajímavý tank. A myslím si, že je Revko ve všem lepší Lancen, uh, což je ten švédský středák, který vyšel se měsícem nebo dva zpátky. Uh, tenhle ten stroj, když vyšel, tak byl hrozný trash, já jsem hrozně litoval peněz, který jsem do něj dal. A pak dostal uh, v následujících letech sérii velmi zajímavých, velmi zajímavých buffů, který z něj udělali opravdu jako zajímavý metko. Vy sice nemáte absolutně žádný papír a nemáte moc maximálku, ale má to, máte naprosto famózní dělo. Máte 10 stupňů deprese a máte hlavně to dělo. Máte fakt hodně velkou pen na APCRkách, na standardních, na A ty APCRka skvěle rychle lítají, máte velkou alfu, slušný DPM, skvělou přesnost, gun handling, to dělo je prostě úplně skvělý. A tenhle ten stroj, když se naučíte hrát prostě tak, že nemáte armor, a budete hrát nějak pasivně, nebo využívat pozice, tak je jako fakt velmi dobrý. Stojí to 12 dolarů, což v přepočtu vychází na nějaký 300 stovky plus mínus. Já nechci keptat, já si tady můžu teoreticky otevřít uh, tady Google a dát 12 dolarů. 260 korun, plus minus, uh, nevím, jak to ta hra za korunuhle úplně přesně. Tank, 14-dní prémka, uh, basila, kamufláž, tematická francouzská, 25 násobků, řád Blitz, hodně, hodně goodies k tomu. Podívat se na výkon tohle bundlu je rozhodně jako hodně dobrý. Uh, já osobně přemýšlím, že bych tenhle ten bundle koupil, protože jsem Revko hodně dlouho nehrál, možná bych se ho rád ostovkoval. Uh, takže. Tenhle ten bundle bych řekl, že se vyplatí. No a poslední tady ten uh, z těch, uh, no ne poslední, je tady ještě něco novýho. Každopádně, působivá dvojice, uh, Isuna, osmičková, uh, prémiová a su 1244 uh, Ty tanky jsou, nevím no, ta Isuna se chlubí hodně velkým DPMkem, Sučko, sučko asi většina z vás zná, máte relativně armor, to dělo ale je docela špatný. Mm, ale jako za 6,5 tisíce gólu dva tanky, máte tady, máte tady smajlíčka, máte tady uh, kamo, máte ke každému tanku 15 5 uh, pětinásobků, full vybavení, poměrce na výkon asi opět jako warf, já osobně bych to třeba nekoupil, protože bych ty tanky nehrál, ale člověk, který uh, by si je rád zahrál, tak rozhodně, uh, rozhodně jako na tom nevyhodí prachy zbytečně, takhle bych to asi řekl. Což si ovšem... No takhle. Uh, já mám hrozně jako zkreslný názor tím, že já nehraju low tíry a prostě low nejsou nic pro mě. Každopádně za 2000 goldů box tank, což je uh, tady ten tank SU-100Y, který se chlubí obrovitánským uh, damagem na výstřel, obrovitánskou siluetou a goldama, který mají nižší pene, ale vyšší alfu. Jako byly doby, kdy jste byli schopni one pětky, uh, teď to už úplně není vončo, pokud jste v sedmičkách, tak jste schopni asi jako furt něco nastřílet. On tenhle ten tank paradoxně docela dost mu dokáže trolit armor a je, hodně vás překvapí jeho pohyblivost. Uh, na to, jak je obrovský, gigantický, tak vás asi mile překvapí jeho pohyblivost. A za 2000 goldů si s ním asi jako dokážete užít uh, nějakou tu srandu, zase tady jsou nějaký goodies k tomu, který vám jako ten gameplay, takže asi taky by se tady uh, našli nějaký tier 6 enjoyeri, který tenhle ten panel využijou. Mám pocit, že Badgera jsme už řešili v minulý týden, to stejný pětpedáčko, ale nejsem si teďka, nejsem si teďka zcela úplně jistý. Já teď přemýšlím, jo, podle mě, jo, protože OPVZ to jsme už řešili, bedničky na OPVZ to jsme řešili, takže Badgera a 5PAčko jsme už řešili. Kdyby někdo neviděl minulý video, se hlavně podívejte, minulý video hashtag shop, pár slov, Badger 20 000 goldů, určitě Worf, protože Badger potom buffu maximálky, jako ta uh, buff tý maximálky mu hodně pomohl, plus meta mu extrémně sedla, takže tenhle story si myslím, že je velmi zajímavý a sám ho na streamech teďka hodně hraju a mám s ním fakt pěkný bitvy, takže bych doporučil, uh, plus k tomu tady bedničky na OPVZ, to mě z toho padlo to OPVZ, to jo, takže mě se tady ten model 100 pro vyplatil. Uh, tea time pepelo, tea time uh, legendárka, 25 pět, násobků, animovaná pizza, orf, Pět je dle mýho lepší T5-4, která vydělává kredity. Plus k tomu Goodies, 10 000 goldů. Taky si myslím, že to je Worf. Taky jako, kdybych, kdyby se mi válelo 10 000 goldů, měl jsem rád třeba T54 a hledal nějaký high tier zábavný tank, který by mi třeba šel, protože je to podobný playstyle, nebo takřka stejný tank, jako, jako má možnost si zahrát každý v těch tří. Asi bych uh, taky koupil. Why not? A tady to, nejsem si úplně jistý, jestli jsem náhodou i to se Škodovkou nenatáčel minulý týden. Každopádně, uh, máme tady to a Škodovku v shopu. Za 17,5 a tisíce goldů máte dva tanky. Uh, a ty dva tanky jsou, nebo oba z nich jsou nejzajímavější osmičkový metka, dle mýho. A já si myslím, že se budete souhlasit, já vám hnedka řeknu proč. Proč to pravděpodobně všichni znáte, je to jeden z nejpopulárnějších osmičkových prémiáků španělský ne, italský střední tank s autory to znamená, ty rány se vám tam nabíjí jedno za druhou, ale to už pravděpodobně všichni víte. Je moc hezké je v PBR, ten tank má všechno, máte prostě dobrý dílo. Trošku Troll Armor, slušnou pohyblivost. Prostě to? je perfektní prémiák. Jako proč to je fakt perfektní prémiák? pro drtivou většinu hráčů. I špatný hráč je schopný s tím projetem relativně rele, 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 pardon, já nějak dneska mluvit, relativně zahrát. Škoda T27 je úplný protipol. Škoda T27 si myslím, že je jeden z nejtěžších Tier 8 tanků na hraní vůbec. Hned vám řeknu proč. Vy máte nula armoru, Nula armoru, ale máte velmi zajímavý zásobník. Máte klasický autoloader na tři rány, ale máte 1,5 sekundy interclip. To znamená, během tří sekund jste schopni dát 3x220, to je 660 průměru. A já s tím mám takovou zkušenost, že nemáte problém si rollnout třeba přes 700, jste schopni na ty tři rány třeba zapálit, takže váš celkový damage output na ten zásobník bejvá kolikrát vyšší než ten průměr a, uh, což, a to dělo nabíjí jenom nějakých 16 sekund uh, nebo nějakých 15 a 16 něco s vybavením uh, není úplně zas tak špatný co se týče chování problém je tam trošku čas zaměření, jako ten kruh se stahuje pomalu, nestíháte plně doměřit mezi těma ránama, proto se tenhle ten stroj musí hrát na blížší vzdálenosti a úplně skvělá taktika jak tenhle ten stroj hrát, je prostě hrát poblíž svých teammateů, když třeba enemy heavy na vystřelí, přijet k němu, dát mu 3 rány, během 3 sekund mu dát 600, 700, 800 damage, zajet a za 15, 16 sekund můžete dělat to stejný dokola. A hrozně pokud probíte všechny rány, což je u tohle stroje extrémně důležitý, protože prostě s každým zásobníkem je hodně nebo se zásobníkama je mnohem důležitější mít perfektní efektivitu střelby než s klasickými dělama. A díky tomu, že vy jste schopni během 3 sekund dát fakt obrovský barst a jste schopni to relativně hodně brzo udělat znova, tak ten damage tam jsou škodovkou hrozně skáče. A měli jste možnost před pár dnama, já jsem streamoval právě stovkování škodovky, měl jsem za 15 bitev 100% winrate, neprohrál jsem ani jednu bitvu právě s touhle škodovkou, ten stream je veřejný ze záznamu, takže se určitě můžete podívat. A tam se když tak podívat na nějaký jako dodatečný gameplay, kdyby vás tenhle ten stroj zajímal. A mě tenhle ten stroj, když jsem ho poprvé získal nějak, já nevím, odkud ani, tak mi moc jako neseděl, prostě musel jsem si k němu trochu najít cestu, ale teďka je to pro mě osobně asi jedna z nejzábavnějších hraček z mojí garáže. A to si nedělám srandu, takže tenhle ten bundle s Projetem a Škodovkou, kde k tomu máte pětinásobky, vybavení, rozkazy ještě, za který, každý splníte, nebo když každý splníte, dostanete 7 prémka, takže se to krásně jako sčítá. Máte tady i legendárku lidice, bo je to neskrotný, ale máte tady lidice. Já tohle kamo nemám, nemám ho ani na jednom účtě a mega mě to štve a hrozně jsem nechtěl kupovat celý tenhle ten balíček jenom kvůli jedný kamufláži. Unlucky. Každopádně je, tady ještě smilík, je tady ještě vysoký napětí na to prožetko, moc pěkný kamo, Hej, to proč, to je fakt tak sexy v tom PBR. No, to je jedno. Každopádně, tenhle ten balíček je rozhodně nejlepší, co aktuálně v shopu najdete. Je to teda spíš pro metkaře, ta škodovka je pro zkušenější hráče, ale dejte na moje slova, pokud uh, se k těm tankům dostanete. Rozhodně s nima mějte trpělivost a pokud je jako ovládnete dobře, tak to bude strašný, strašný kladiva. Tak jedeme dál. Oheň a led, to jsem řešil uh, taky minulý video, tam se se mnou někdo dohadoval, že ty tanky jsou dobrý. Argumentoval tím, že uh, glaciál má dobrý armor. S tím souhlasím. A to je všechno. Opět říkám to, co jsem říkal minulý týden, ty tanky se nevyplatí, prostě jsou tady mnohem, mnohem lepší varianty. Fakt, že jo, fakt, že jo. Pedničky na OPVZ to, to... Nemusíme řešit. To jsou bedničky a taky jsme to řešili minulý týden. Cdko taky, ale to jsme neřešili, tak jsou tady ty dva tanky. M4A24 Sherman a S85I. Je to I, není to L, je to I. Za 4 doláče, což je Kilian plus minus, dostanete pětkový tank. Což ale není jako to nejzajímavější. Nejzajímavější je to, že tenhle ten pětkový kolektor jde prodat za 2,5 tisíce goldů. To znamená, že vy si můžete, nebo můj myšlenkový jako můj myšlenkový proces za letím balíčkem je takový, že to koupíte, dáte s tím pět vinů, protože máte pět pětinásobků, budete mít ty bitvy docela pěkný, protože tady máte raketku, máte tady kamo, a pak až s tím tankem vyhráte těch pět bitev na ty pětinásobky, tak to prodáte za 2,5 tisíce goldů. Což, jakoby 2,5 tisíce goldů plus boostry za killčo, plus nějaký fríčka ještě vyděláte na, ty, na těch pětinásobcích. Avatar, prémko, jako asi proč ne v zásadě. Já, jako taky se, věřím tomu, že se najde někdo, kdo by to mohl přesně takhle udělat. Jinak pokud to takhle uděláte, tak nemáte zač za tutoriál, jak využít tady ten bundle, co nejefektivněji. Uh, no, ale asi fakt nejzajímavější je to, že tady ten tank jde prodat za 2 tisíce Goldů. Jenom KV220 jde prodat za, uh, za 2500 Goldů z pětkových kolektorů. Tyhle ty dva tanky. Uh, a pak tady to sučko. Tady to sučko, takhle, 2000 Goldů stojí. To už bych na rovinu radši koupil ten box tank. Rozhodně bych na rovinu koupil ten box tank. Myslím si, že za 5000 Goldů tady to sučko není úplně nic zajímavého. Máte tady jako. Pedny na ty kama jako nepadají moc z mojí zkušenosti, jo, a asi bych, tady ten balíček bych pasnul, a když doslova za 2000 goldů můžete mít pětkový slučko, který je nezajímavý, anebo můžete mít za 2000 goldů box tank, který bych já osobně jako asi už nikdy nehrál, ale je hodně zajímavý, tak jako, uh, je to asi zcela úplně jasný. Uh, bedna na Škodovku, to nás nezajímá, další bedny to nás taky těžce nezajímá, co tady máme dál, potom tady máme, myslím si, že ty boostery tady byly i minulý týden, tady ty bundly, ty vítězn sady, to je hodně subjektivní opět, Poměrce na výkon určitě se to vyplatí, tady ten bundle stojí 27 dolarů, což může být, to bude v českých na 699 korun a Pevorv, máte tam 12 000 goldů, máte tam pětinásobky, který jako potočíte ve fríčka, boostery, takže tady ty bundly se určitě vyplatí spíš záleží na vás, kolik třeba potřebujete zdrojů, nebo kolik jste schopni do té hry sypat penězí. Tanky tady máme projetý, a samozřejmě je tady možnost koupit i škodovku, a protože to separátně, bez balíčku, a hodně tam přichází to o tu přidanou hodnotu ale jako chápu, že... Nebo takhle, pokud <laughs> regulárně, pokud máte jenom jeden tank z těch dvou, tak se tak se furt vyplatí jakoby koupit ten balíček s těma oběma a dostat kompenzaci za ten jeden. A já přemýšlím, proč jsem to neudělal, protože já jsem kupal tu Škodovku separátně. Pravděpodobně jsem to neudělal, protože jsem neměl víc goldů. Teď, když na tím tak přemýšlím, tak jsem měl prostě prodat třeba 30Bčko. Pak si ho nechat vrátit. Ale koupit ten bundle s těma obyma, měl bych kamo. Měl by sem lidice, který fakt jako chci, no. Nevadí. <laughs> Ty lidice jsou prostě moje, moje nemesis. Tak, uh, potom tady má, jo. Uh, ke goldům se tady přidali, že k té prostě klasické hodnotě těch goldů, tady máte záhadní krabičky. Myslím si, že i o tomhle jsme se bavili minulý týden. V to znamená, že můžete si koupit za 2000, 2000, 2300 třeba 37,500 tisíce goldů, může vám padnout stoka z těch záhadných, nebo být byť z jeden záhadný. Pravděpodobně se to nestane. Tady ty bandy s těma goldama jsou asi nejméně výhodní ze všeho, co se nachází jako tady nad tím. Přímě. Jako, já, když potřebuju goldy, tak nikdy nekupuju. Nikdy, doslova, nikdy Nekupuju tady ty goldy. Pokud to není taková ta jedna plus jedna, jako bylo dřív, že prostě jste za tuhle tu cenu měli uh, 37,5, ale dvakrát, takže nějakých 70 něco tisíc goldů, že? Uh, 75 tisíc goldů. Vždycky kupuju přesně tady ty ví vítěz uh, vítězní sady s těma pětinásobkama, goldboostrama, teda, teda. Takže tak. A tím si myslím, že jsme vyčerpali opět další, hele, bedničky. Myslím si, že i minulý týden jsem otvíral bedničky koby uh, ty, ty lety na videjku, takže to dodržíme. A myslím si, že jsme opět vyčerpali shop na tenhle ten týden. Takže, já doufám, že jsem vám nějak třeba poradil, co koupit. Uh, přeju vám příjemný gamesení s vašima novýma tankama na víkend. A... Cokoliv, kdybyste měli nějaký point nebo chtěli jako o něčem diskutovat, týkající se tohohle videa, nebo respektive věcí v shopu, tak určitě v komentářích všechno čtu, všechno vidím, když, i když nezareaguju, všechno vidím, takže, že tak. Doufám, že se vám video líbilo a moc krát děkuji za sledování a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu, nebo příští týden u dalšího hashtag shop. Takže tak, mějte se moc pěkně, zatím ahoj.